Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak v Minecraftu můžete snadno najít takzvaný Woodland Mansion. Takže jako první krok se přihlásíme do našeho světa v Minecraftu a pokud toto máme, na naší klávesnici stiskneme klávesu Escape. Zobrazí se nám podmenu a zde vybereme položku Open to LAN. V detailu položky Open to LAN změníme tlačítko Alone Cheats Off na On a pokud toto máme, klikneme na tlačítko Start LAN World. Nyní jsou nám povoleny takzvané komandy v Minecraftu, takže na naší klávesnici stiskneme klávesu T a do řádku napíšeme lomeno locate, mezera structure, mezera Minecraft dvojtečka Mansion. Pokud toto máme, následně stiskneme klávesu Enter. Po malé chvilce jsou nám vypsány souřadnice, kde tento Woodland Mansion najdeme, takže nyní se můžeme vydat podle těchto souřadnic, případně kliknout na tyto souřadnice. Souřadnice se nám následně přepíšou do řádku, takže nyní, když stiskneme klávesu Enter, budeme na dané místo teleportování. Pokud se ovšem chcete teleportovat, doporučuji vám přepnout si herní mod pro jistotu na Spectate. To uděláte tímto příkazem, takže opět stiskneme klávesu Enter a nyní se teleportujeme na dané souřadnice. A jak můžete vidět, okamžitě jsme do Mansionu teleportováni. Právě z tohoto důvodu, aby jsme neumřeli například na zaseknutí v textuře, případně aby nás okamžitě nezabili, jsme si radši aktivovali Spectate mode. Takže nyní už stačí, když se z Mansionu dostanete a můžete si aktivovat klasický survival a jít bojovat. Toto by bylo pro video vše. Společně jsme si ukázali, jak můžete jednoduše najít Woodland Mansion v Minecraftu, takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. Já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.